Vážení přátelé, já mám tu čest představit vám úplně fungl nový pořad, který se jmenuje Šlágr Vařečka. Já si na to nabrousím pořádně nůž, protože jak jsme s tím pořadem úplně tady nově na televizi Šlágr, tak samozřejmě je potřeba si tenhle ten pořad představit. V tomto pořadu budeme vařit na Šlágr nádobí, které dobře znáte, možná ho už máte doma, nebo se chystáte ho objednat. Já vám musím říci, že to má spoustu výhod. Můžete vařit na indukci, na sporáku, na elektrice, na plynu, na čemkoliv. Hlavně úspora času, energie a všechno vaříte třeba v tomto komínku najednou. Jo? Třeba máte problémy, nemůžete používat žádné tuky, tady vaříte bez tuku. To vám všechno v pořadu Šlágr Vařečka ukážeme. No, abych byl úplně upřímný, tak samozřejmě v tomto pořadu bude spousta novinek a jednu z těch novinek vám teď chci představit. Když si objednáte v průběhu tohoto pořadu sadu nádobí Šlágr, tak k tomu dostanete dárek. A ten dárek je v podobě titulu CDčka a DVDčka. A dneska jsem si do tohoto pořadu pozval úžasného člověka z V-Bandu. Ahoj, já tě zdravím, pojď ke mně. Čau, čau, Karel, ahoj, ahoj. Honza, čau. Honzu, Honzo, ty jsi klávesista. Zpívák. Ano, a jak jsem už měl tu čest tě představit v pořadu Šlágr 5, kde vlastně divák si může z 5 titulů vybrat 3 za super prachy. Jo, přesně tak. Znáš to, ty už viděl to viděl. Viděl jsem to včera, zrovna včera jsem se to viděl. Člověče. Jo, ale bylo dobrý. Perfektní, super. Jo, to jsem rád, že se tě tenhle ten pořad, já ho moderuju, víš. Vím, to jsem včera zjistil. Prosím tě, řekni mi, jak dlouho jste na trhu, jak dlouho fungujete? Tak v této kapela Vonička V-Band funguje od roku 98, od té doby prošla několika změnama, až do dnešní podoby, kdy hrajeme v obsazení křídlovka, tenor, zpěvačka a já. Klávesy. Já klávesy miluju, přátelé. Prosím tě, ještě mi prozrať. Nad Moravou svítá. Tenhle ten titul obsahuje jedno CD a jedno DVD. Nad Moravou svítá obsahuje jedno CD, jedno DVD. Je to zbrusunové CDčko, které jsme vydali na podzim loňského roku. A obsahuje 17 písniček, z toho 14 zbrusu nových písniček. Skladeb, které pro nás buď někdo napsal, nebo my jsme složili a nahráli. Nad Moravou, to je takový moravský Nad Moravou. Ano. Morava, ano. Prosím tě, tak ono je tak jakoby dobrým zvykem přivítat hosta chlebem se solí. Jsi na to zvyklý? Máš rád chleba se solí? Zvyklý na to nejsou, ale mám to rád. Tak je, potom si můžeš nabídnout. Děkuju. Přátelé, ještě jednou vám chci říci, a abyste to dobře pochopili. V pořadu Šlágr Vařečka vaříme. Znáš tohleto nádobí? Znám. Šlágr nádobí znáš. Velmi dobře. A víš moc dobře, že se tohleto nádobí dá koupit jenom tady u nás. Ano. Jenom na televizi Šlágr. Ano. Víš to. V pořadu Šlágr Vařečka si uvaříme dneska spolu. Výborně. Ano. A když si objednáte v průběhu tohoto pořadu, tak dostanete tento titul od Honzy úplně zdarma. Jsem pro. Jseš pro? Super. Dobře, tak jo. Když se takhle koukneme na ty suroviny, říká ti to něco? Máš k tomu blízko? No to víš, jo. Tady k tomu pivečku určitě. No, ale tak a jako... k tomu bůček, pěkně, to bůček, je... Ten jsem dělal nedávno na houbách. Ano, člověče, vidíš to. A my dneska budeme hodně blízko tomu, co teď říkáš, protože si uděláme vepřový bůček ve vlastní šťávě. A protože já mám rád, že jako voní trošku to jídlo, víš, že je jako vonavý, když to není jenom slaný nebo pepřený. Tak dneska si uděláme takový bůček ve vlastní šťávě, právě tady v tom Šlágr nádobí. Tady nahoře si uděláme jenom parou připravené zelí, které promícháme s troškou sole, kmín, víš, takový jako by to. Takový lehký, aby to bylo. No, už je ten bůček není moc lehký, ale záleží samozřejmě na vašich možnostech, co můžete a nemůžete, jo, to každý. Já třeba taky držím dietu. Já taky držím taky dietu. Taky držíš dietu bodovou, co vidíš, to zbodneš? Taky občas, ale měla bych držet normální dietu. A tadyhle na té pánovi, která je z titanu, ten vnitřní nepřilnavý povrch je úžasná věc. A víš proč? Protože my v něm téměř, v této pánvi, téměř bez tuku připravíme krásně opečené knedlíky. Jenomže dnešní recept nebude až zas tak pro držení diety, protože my ty knedlíky budeme dělat na čerstvé slanině. Tak to je krásné. K tomuto zelí. No a v podstatě, když si vezmete, vy uvaříte jídlo v jednom komínku, jak tomu tady my říkáme, ve Šlágr nádobí. Paráda. Budeš vařit se mnou? Budu vařit s tebou, já myslím, že to bude výborný. Těším jo? se na to. Fakt? A myslím, že občas člověk může zřešit a dát si pořádný kus bůčku. Tak jo. Tak víte co, vážení diváci, přátelé, pojďme si pustit... Nějakou ukázku? Nějakou ukázku z vašeho CDčka. Já jsem pro. Jo, protože tohleto CDčko dostanete zdarma k objednávce, když si objednáte toto nádobí. Tak jak se vám líbí náš host?
Hele, děkuju, úžasný písničky. Děkuju. Prosím tě, my si teďko nakrájíme cibuli. Já tě tady takhle si to tady pustíme. Tohle si dáme stranou, takhle. Tak, tady si když tak mi rozbal to sádlo. Já si to tady takhle malinko pouklízím. Hele, umíš krájet cibuli? No, možná jo. Jo, já to zkusím teda takhle, jako... Takže neumím, krájej. Neumíš krájet cibuli? Umím krájet, ale když ti vidím, tak radši ne. Neumíš teda. Radši to nakrájej, bude to lepší. Jo, já jenom takhle, jenom malinko, víš, aby se to... Co s tím sadlem, můžu tam trošku... Prosím tě, no, trošku se tam takhle odmázni, hele, na, tak jako, já opravdu jenom trošku, ono je to docela... To stačí jenom trošku, že, tak asi, tak víc. To zase můžeš trošku víc, ale... Tak kolik? Ano, to si myslím, že akurát úplně. Ono, to... Ale to není moc, když se podíváš na ten titan, to je super, že? Tak o tom to je, titanové nádobí tam nepotřebuješ tak. Vůbec žádný tuk. No. Ale my chceme tu cibuli trošičku udělat do zlatova, víš? Aby prostě tak jakoby ze sklovatěla malinko toho tuka tam dáme. Ale vidíte to sami, pojďte se, já se můžu poprosit na ten detail. Koukejte, že tam je opravdu minimum, jo? To je... Jakoby kávová lžička, dá se říct. A pak to jídlo je zdravější, protože není tak mastný. Ano, není tak těžký, dobře se stráví. Přesně tak. A právě v tomhle šlágr nádobí máte tu možnost vařit opravdu zdravěji, než jste zvyklí. Jo? Tak já tady dojedu tu cibuli. Prosím tě, co ty nejradši jíš? Já mám rád úplně všechno. Už jsem si řekl, že mám rád křenovou máčku a díky tomu nás jedna naše kamarádka pozvala na křenovou máčku s uzeným. Ano. Což bylo teda hrozně fajn. Ano. Ale jinak jí úplně všechno. A zrovna jsem říkal možná už před chvilkou, že jsem dělal o víkendu bažanta na smetaně. Jo. Hele, bažanta. Nedávno jsem dělal srnčí guláš. Počkej, bažanta na smetaně. Děláš to jako svíčkovou nebo jako svíčkovou? Jako svíčkovou. Já jsem si ho naložil v pátek na zeleninu. Aha. Pak jsem ho dal právě do tohoto nádobí titanového. Mm-hmm. Jasně. Do toho šlágr nádobí, které mám doma taky. Tak jsem ho dal do toho podusit asi hodinku. Mm-hmm. Krásně změklo bylo na to, že to je bažant zvěřina, tak bylo krásně měkký. Prosím mě, ty jsi mi říkal, že ty jsi strašně miloval kuchyni, kterou pro tebe vždycky vařila mamka. No. Jo. Co ti od mamky nejvíc chutná? Počkej. To je naprosto přesně. Já ti řeknu, moje mamka totiž umí taky vařit. A přátelé, moje mamka dělá úžasný kotlety na šlahačce, které si spolu taktéž v pořadu Šlágr vařečka uděláme. A co tvoje mamka? Od mamky nejlepší jídlo, co kdy bylo. No. Co nám chutnalo, do dneška se vzpomínám, vždycky se necháme uvařit. Je fazelová polévka a ovocné knedlíky s makem. Ovocné knedlíky s makem, jo? Tak. No. To je prostě nejlepší jídlo, co je vždycky. Fazelová polévka a ovocné knedlíky. U nás mamka dělá knedlíky v páře. Což je jedna z možností, jak třeba můžete využít toho, že dole třeba něco vaříte, třeba nějaký vývar silnej, tak nahoře, tady v tom komínku, my si v tom dneska budeme dělat zelí. A vy si v tom můžete udělat knedlíky v páře. Je jedno, jestli to jsou, já nevím, karlovarský knedlík nebo houskový knedlík, já nevím, jaký máte. Je to jedno. Potom to také navrch dáte a ty páře, která v tom cirkule, si uděláte ty knedlíky. Šlágr nádobí v pořadu. Šlágr vařečka. Prostě, hele, a ty vlastně, oni mají dárek, řekni vlastně. Když k tomuhle šlágr nádobí, který je perfektní, tak dostanete náš komplet Nad Moravou svítá úplně zdarma. Ano. Mám pravdu, úplně zdarma. Nad Moravou svítá. Ani korunu, úplně zdarma. Úplně zdarma, no, opravdu. Paráda. Vy se objednáte, jak se objednává na TV Šlágr, to víte, takže v pořadu Šlágr vařečka, si objednáte toto titanové nádobí, šlágr nádobí, a k tomu dostanete zdarma toto CD a jedno DVD. Super. Že jo, ty si říkáš, že v tom je 17 písniček. 17 písniček, no, z toho je 14, teď nevím přesně, 14 úplně novinek. Jasně. Se mají diváci na to těšit. Dobře, tak vraťme se zpátky k vaření. My si dneska teda uděláme vepřový bůček ve vlastní šťávě a ochutíme ho houbami, mletou paprikou, trošku sůl, kmín a nahoře právě v ty páře, v tomhletom skle si uděláme zelí, které promícháme s troškou oleje, sůl, cukr a kmín a takhle to jako víš, promístíš a dáš ho nahoru. Přiklopíš to vlastně potom to maso takhle touhletou, když to takhle to přiklopíš, teď už vidíš, jak tam krásně prochází ta pára. Jo. Vidíš to? A to zelí se udělá zároveň s tím, takže děláš v jednom hrnci dvě jídla, jo, takže šetříš čas, peníze a díky tomu, že to v tom je rychle. Tak samozřejmě i zdraví, protože si to maso a ta zelenina, to zelí zachová všechny ty svoje minerální látky, vitamíny, jo, všechno to, co to tělo potřebuje. A dobré, co vím teda já, že se to vlastně, já tady míchám pořád dokola, ale to se vlastně míchat nemusí, protože to se míchat nemusí, to se nepřipálí. Tak, to ale... je tak dobrý, že se nepřipálí a kolikrát, když se mi to i připálilo, tak se rozmíchá i to spíš vonavější, křupavější, je to perfektní. Já jsem prostě přesvědčený o tom, že ty tenové nádoby byste měli mít a 100%. A k tomu dostanete
tento titul. No a víte co? Pojďme se zahrát. Pojďme si něco zahrát. Já miluju, fakt miluju od dětství lidovou hudbu. My jsme doma zpívali, hele, cibule je už krásně do zlatova. My jsme doma zpívali, mamka je Slovenka, aha, takže samozřejmě to... Proto jsi včera mluvil v té pětce slovenský. Ano, ano, já, tak můžeme se rozprávat po slovensky. Dobře, takže, dobře, takže teď jsme si tam vložili maso, vepřový buček, který jsme si nakrájeli. Teďko já tady takhle sahnu pro sůl, takže osolíme, počkej, já takhle osolíme. Záleží na tom, jestli můžete solit nebo nemůžete solit, to už je na vás. Tak teď to promíchej, prosím tě. Tadyhle sáhnu ještě to vlastně pro kořeny. To nepálí, to nepálí. Hlavně výhoda tohoto nádobí je ta, že ty, když si tady třeba uděláš lazáně, jo, znáš lazáně, jako nebo buchty, to je jedno. Věděl jsi o tom, a to třeba jenom já odbočím, věděl jsi o tomhle tom nádobí, že nemusíš vymazávat ten kastrol máslem nebo tukem, aby se jí padl moukou? Věděl jsem. Jo, věděl jsem. Když to používám, ale diváci to možná nevědí, takže to potřebujete. Jo, nemusíte. Nepotřebujete pečící papír, nepotřebujete to vymazávat, vysypávat moukou. Díky tomu nepřilnavému povrchu v tom můžete udělat buchty, bublaninu, prostě cokoliv. No, pojďme vařit. Tak, já si tady najdu černý pepř. Tak, krásný, hele. Hele, jak jsme se bavili, ta úspora času, úspora energie, to je dneska docela trend, protože čím díl nám něco trvá, tím jsme vzteklejší, peníze nás to stojí, čas nás to... A hlavně hladový chlap, to je špatně, že? To je pravda. Jak to máš ty, ale já když mám... Pojď mi to, zamíchej mi to. Tak. Já bych teda k tomu ještě dodal, jestli můžu tím vlastní zkušenost, že když jsme vařívali dřív na starých hrncích, tak jsme zvykli furt tu pokličku odělávat pro do toho rýpat. Ne, takhle to hezky promíchej, aby to bylo to. Že tady vlastně bys to měl zaklopit tak a nechat dělat samo, že jo? Tak já tam přidám teda česnek, máš to zamíchaný? Mám. Jo, takže já tam takhle přidám česnek ještě do toho. Míchám. Tak vepřový maso by nemělo být bez česneku, že jo? To nemůžeme přece jako... A když hráš na mě týden dopředu, tak to je... A když to naložíš hezky, víš, to je ono, to je přesně ono. Takže my si dneska v pořadu Šlágr vařečka děláme vepřové maso ve vlastní šťávě s houbami a lehce to zaprášíme paprikou. My tam trošičku přidáme tam trošičku i mouky, uděláme si takový sos, ale jenom opravdu lehoulence zaprášíme. Já si myslím, že bychom ani nemuseli. Můžu? Můžeš to přiklopit, no, není problém. Nicméně, teď vám ukážu ten fígl, který právě tohleto nádobí vám nabízí. A to je to, že vaříte v jednom hrnci dvě věci souběžně. Ty si to teď přiklopil pokličkou, což byste udělali standardně doma. Jasně. Že jo? Ale my máme takovou dvojitou pokličku, respektive tady ten hrnek, dá se říci, hrnek, ale on je děravej. Vidíš to? Ty to znáš. On má tady dírky. A těmi dírkami prochází pára, která cirkuluje při tom vaření toho guláše. A vaří to horní jídlo. A vaří to horní jídlo. Třeba knedlíky, anebo dneska, v našem případě, zelí. Pojď, zvedním pokličku, já to tam takhle na to položím, vidíte to, krásně to přiklopíme a necháme už to takhle dělat, ono se nám to hezky zahřeje. A já teďkon ti ukážu, krouhal jsi někdy doma zelí? Ne. To jsem nikdy nedělal, člověče. Nekrouhal jsi zelí? Ne. Tak já ho budu krouhat v ruce. To nechám tobě. Necháš to mě? Opět. Dobře, dobře, dobře. Tak prosím tě, rozkrojíme si zelí takhle. Ono, jako je to pevný. Ono, samozřejmě, čerstvé je čerstvé. Můžeš koupit i sterilovaný, kysaný, jaký chceš. Ale prostě... Ale čerstvé je čerstvé. Vždy. Čerstvé je čerstvé. Nicméně třeba do segedinského guláše, který by z toho byl taky výborný z toho bůčku. Tak je lepší zase. No. Kysané zelí. Tak, my jsme se a takové kysané domácí zelí. Jo, jo. Z hrnce, co? Jo, my jsme se dneska bavili o tvý mamce, ty jsi říkal, co máš od ní nejradši a co třeba jako malej si nesnášel, co tě nechutnalo. Jo, víš, co jsem nesnášel, vím přesně. Jo. Ale to nebylo vyloženě jídlo, ale nemám rád celer. Nemáš rád celer? Celer v polévce, to nemám rád. Jinak asi já jsem jedl všechno doma. Jako... A počkej, a ty nedáváš podcvičkovou celer? Mrkev, petržel, celer? Ne. Ne. Celer smrdí. Aha. Jenom petržel, mrkov. Podívej se, jo, vidíš, jak to jde lehoulince. Nechci si to zkusit? Ani ne. Ne, opravdu ne. Tak ukaž. Pojď to zkusit, Helena, pojď to zkusit. Přátelé, počkejte, opatrně, prosím tě, aby si ještě na ty klávesy mohl hrát, protože jako, ty si říkáš, jsi kapelník, že jo? No. Ve bandu, jsi kapelník? Ano.
Tak bacha na ty prsty. Já už to vidím, že to je dobrý, dobrý. No, tak to chci to dělat. Já jsem střelek, teda přátelé, když jsem tam viděl ty tvoje prsty, nemůžeš to tam držet takhle. Musíš si vždycky dát tu ruku takhle, vidíš to, aby ti to klouzalo právě po ty ruce, jo, takhle. No a pak už časem to krájíš bez koukání. Budu doma cvičit. Budeš to cvičit. Klávec budu cvičit zelí. Dobře, dobře. Přátelé, my tady vaříme, jsme v plném proudu, vy koukáte na pořad Šlágr Vařečka, no a dneska s Webendem a pojďme si pustit další. Nějakou hezkou. Jakou pecku. Jakou pecku. Tak, vidíš to? Takže teďko, jenom aby jsme si znova zrekapitulovali. Dole se nám dělá maso, vepřový bůček, který jsme si dali na lehce orestovanou cibulku, dali jsme si tam kávovou lžičku sádla, protože v těchto šlágrhancích vlastně nepotřebujete skoro žádný tuk, ale abyste tu cibuli měli takovou hezky zlatou trošičku, jsme to porušili, dali jsme tam malinko. Jasně, do toho masa jsme si přidali houby, můžete dát čerstvé houby, můžete použít i sterilované, a nebo sušené. Osolili, opepřili, okmínovali, no a už se nám maso dole dělá. Nahoře tady, už to cítíš, viď? Mm-hmm. Tady nahoře jsme si nasekali zelí, můžete si ho nakrouhat, a čerstvý zelí, a je pouze osoleno, je okmínováno a ještě tam přidáme takhle malinko cukru. Tak. Můžete namítat, že mi to propadne dolů do toho guláše. To vůbec nevadí. Víte proč? Řekni ten fígl. No, protože to všechno bude v tom mase a ta vůně půjde nahoru. I s tím masem. Přesně tak. Bude to pěkně. Přesně tak. Právě, že to maso, když třeba budete dělat houbový vývar, tak určitě nahoře nedělejte sladký jahodový knedlíky. To by nešlo. Ale určitě tam můžete třeba udělat něco, co nebude vadit, že právě tou parou, tou cirkulací, že vlastně ochutí třeba tu rýži. Jo, takže my se to tam takhle necháme dělat. Tak, hezký, přiklopíme to. Tak, je to. Tak, proč tady mám ten chleba? Ještě, abych to dopověděl. My jsme se bavili o tom, že to můžeme zaprášit třeba lehce moukou, s paprikou, a nebo to můžete zahustit, vy, co máte rádi třeba chleba, tak to můžete zahustit třeba chlebovou kůrkou. No a my si k dnešnímu obědu uděláme bramborový knedlík. Mm-hmm. Ano, ale ne tak úplně obyčejný bramborový knedlík. My si ho opečeme na slanině s cibulkou. Yeah. No, hele, tak jsme na vesnici, že jo? A šlágr, kuchyně, šlágr, vařečka, prostě to musí být vaření, musí být šlágr, to je prostě doma, je doma. Mm-hmm. A já jsem strašně miloval, když třeba mamka jí zbyly věci od oběda, a pak to ohřívala, víš, jako bylo to takový malinko připálený, což teda tady se nám bohužel a bohu dík nestane. Ale přátelé, opravdu, pokud si objednáte tuhle tu úžasnou sadu nádobí šlágr, kterou nikde jinde přišel bohu, že ji nekoupíte, tak k tomuhle tomu nádobí dostanete titul Vonička Webend. Vonička Webend. Nad Moravou svítá. Já ti děkuju. Já se prostě musím ještě omluvit. Já jsem tady nový a všechny ty tituly neznám. Jo, a proto si právě zvu interprety k nám do pořadu Šlágr Vařečka. No a vy, když si objednáte tohleto nádobí, tak dostanete od toho účinkujícího jeho písničky, jeho titul, jedno CD, jedno DVD, dneska to je, tak dostanete zdarma. Říkám to dobře? Říkáš to výborně. Výborně. Zkontroluj to, prosím tě. Jasně. Já se tadyhle vrhnu na naše knedlíky. Počkej, já tě takhle uhnu. Pojď se tady položit na tu utěrku. Tam si to polož, neboj se. To je co? To je pára, viď? To je mazec. Ty máš Šlágr Vařečku. Já mám svoji. Ty máš Šlágr Vařečku placatou, dobře. Tak, já si to tady malinko uklidím, abych tady měl pořádek. Maso je skoro měkké. Hele, člověče, a vidíš to? To je ale úžasný. 15 minut a maso je? Já se omlouvám za ty prsty, pro mě nevadí ti to. Mně vůbec. Já se omlouvám, to je profesionální deformace. Hele, ještě malinko to přisolíme, co říkáš? Ještě malinko bych to přisolil. Je to na tobě. Já můžu, ty můžeš taky, viď? Jo. Jinak samozřejmě, pokud nesmíte solit, na to pozor. Opravdu, pokud nesmíte, dodržujte to. Sůl zadržuje vodu a samozřejmě, pokud máte třeba trošičku nadváhu, redukujte to. Redukujte. Tak můžu to dělat? Tak, prosím tě, můžeš. Cítíš z toho, co z toho cítíš? To cítíš ty houby? Cítím ty houby a cítím to maso, voní toho masa. Hele, to, podívej se, takže zapněme tady ten sporák, prosím tě. Dej tam malinko. No vlastně ani nemusíš. Nemusíš tam dávat žádný sádlo, dáme tam to slaninu. Se rozpustí, no jo, se krásně rozpustí, hele, já jsem se tady také nakrájel. Slaninu. Na tyhle ty slanině, teďkon, přátelé, na tyhle ty slanině, já ji také nakrájím. Jsi před chvilkou zkoušel taky krájet, viď? Na tyhle ty slanině. Jsem to, ale moc to nešlo.
Tak, hopla, tak dáme tam trošku slaniny. Tak na tyhle ty slanince takhle si orestujeme cibulku do zlatova a v tom teprve opečeme ty knedlíky. Už rozumím. Už tomu rozumíš, jo? Dobrý. Čili budeme mít tadyhle zelí, to je tady nahoře, pojďte se podívat, jestli můžu poprosit, pojďme se mrknout sem nahoru. Tady se nám právě dělá to zelí. To se nám dělá jenom díky ty páře, která je ze spoda, jo? Čili opravdu vonavý, krásný zelíčko a záleží na tom, jak ho máte rádi, tak se ochuťte podle libosti. Jak ho máš rád? Do kysela, do sladka? Sladko-kyselo. Sladko-kyselo. Spíš sladší než kyselý. Já taky radši sladší. Tak, hele, pojďte se. Vidíte sami, že opravdu tady se to vaří v reálném čase a opravdu to prostě krásně změklo. Je to křehoučký a vidíš, ta vůně, to zelí právě natáhne tu vůni. Ta čerstvost, to. Fakt, ano. Je to paráda. A to v žádném jiném nádobí neuděláte. Když se objednáte, ještě dostanete právě tady CDčko a DVDčko. A 17 písniček. A 14 vašich. No, 14 no. Vašich. Já vím. Já jsem uváděl Šlágr 5 právě, kde jste si tohleto CDčko mohli taktéž zakoupit. Vy ho dobře znáte. Já jsem tady ještě nováček na televizi Šlágr. Jsem tady takový Benjamínek. Tak prostě ještě všechno neznám, tak se omlouvám. Musíš to naposlouchat všechno. No, musím to naposlouchat, to jasně. No, to je tím, že nejsem furt doma. Mamka to doma poslouchá, taťka to doma poslouchá, vedle sousedka. Přátelé, slibuju, já už jsem to doma takhle chce naznačil. Mamka říkala, že prej taky půjde se mnou vařit do Šlágr vařičky. No? Tak to je dobrý. No, viď? Mamka je totiž výborná kuchařka. Jo? Já jsem díky mamce začal hrát na harmoniku, začal jsem zpívat a díky mamce, nebo rodičům, když to řeknu takhle, jakoby v globálu, tak jsem začal vařit. Mamka říkala, hele, hrát umíš, tím se, ale to bylo ještě za komunistu, tím se moc neuživíš, pojď dělat něco pořádného, ještě vařit. Tak, hele, pojďme si to tadyhle takhle rychle představit. To máme, vidíš, bez tuku, bez ničeho, nemusíte se bát, nepotřebujete žádný tuk. I kdybyste dělali buchty staročeský, nemusíte tady tenhle ten hrnec vysypávat moukou, vymašťovat nic, prostě tak, jak tam ty buchty dáte, tak je krásně vyklepnete. To se prostě nepřipálí. O tom žádná. No. Takže tady jsme si krásně udělali slaninu, podívejte se, jestli můžu poprosit, takhle, ať cítíš, jak to voní. To je nádhera. Takže tady máme tohle slaninu, my si uděláme takovou cibulku na slanince, potom si opečeme knedlíky, ale to až... Po písničce? Po písničce. Zahrajeme si? Zahrajeme si něco, pojďme, tak jdeme. Tady se nám krásně udělala cibulka se slaninou, já už tady dokrajuju knedlíky, to bude v cukuletu a teď se podívej, jo, co udělám. Takhle normálně tam krásně nasázím ty knedlíky k tomu a opeču je. Hele, a podívej se, on pojde na tu parádu, hele, jo, ty to takhle opečeš, vůbec se toho neboj, hele, jo, na tom se ti nic nepřipálí, prostě jasně, sranda, to se nemá jo. Na tom se nemá co zkazit, lehce to přikrajeme takhle jenom, už to je v podstatě vypnutý. Už jenom to tam necháme tak, aby to protáhlo tou vůní. Teďkon, tady ta paráda, co je na vrchu. Pojďte se podívat, jestli můžu poprosit do detailu. Tak, podívejte se, co se stalo s tím zelím. Co je, cítíš to? Oh, přátelé, tohleto musíte vyzkoušet doma sami. No jasně, to musíš, ochutnej to. To je hotový, no jasně. To je hotový, nevěřil jsi tomu, viď? Ne. Když jsme začínali, nevěřil jsi tomu, viď? Tomu masu jsem věřil, a tomu zelí ne. Přátelé, ale opravdu teda... to zelí děláte zároveň s tím masem, děláte to všechno na jednom sporáku, šetříte čas, peníze, místo a samozřejmě i zdraví, protože vaříte zdravě. Párou nikdy nic nemůžete zkazit. A teď se koukej, co udělám. No. Jsem se labím. Dám to dolů. Mám zamíchat? Můžeš zamíchat. Pojďte se podívat, co máme tady vevnitř. Nevím, jestli přes tu páru bude vidět. A ta pára právě vaří. Když se polejete horkou vodou, tak to není tak hrozný, jako když se opaříte párou. Znáš to? Když třeba tě opoukne, znáš to. Takže my to máme dneska tak, že tohle je vepřové maso ve vlastní šťávě pouze s houbami. My to lehoulince ještě zaprášíme paprikou sladkou. Takhle. Tak, ty mi to zamíchej. Jasně. A teďko ještě taková jedna věc, dáme si pivo. Jo, nalej. Ne, do toho. Aha. Nejlépe černé pivo. Černé jo? Pivo mám právě rád, protože říkám nalej, ale tak nevadí. Nemáš otvírá? Já nemám. To je jedno. To radši nedělejte, ale my tady nemáme otvírák, nicméně. Ups, sorry. Tak, zamíchal jsi? Jasný. Takže trošku přidáme piva. Pojď se, jak to krásně napění. Teď to promíchej hezky. Tak, my si tady promícháme ještě z knedlíky. Není to piva málo? Cože? Není toho piva málo? Ne, to stačí, já si zbytek dopiju. Aha. Ne, já tě samozřejmě naliju. Přátelé, pořad Šlágr vařečka pomalinko se končí. Doufám, že jste se u dnešního dílu bavili, ale my ještě nejsme úplně na konci. Šlágr nádobí si nezapomeňte objednávat v průběhu pořadu Šlágr vařečky.
protože k tomu dostáváte CDčko a DVDčko zdarma. Tak. Je to tak? A čí? Naše. No vaše ne. No přesně. Jo, tak pojďme ještě říci všechno o tom, co vlastně nabízíme. Nabízíme nádobí a ty k tomu nabízíš? Já k tomu nabízím naše z Brusunové CDčko, DVDčko, náš komplet nad Moravu. Vonička. Vonička Vevent, nad Moravu svítá. Ano, už jste ho viděli i v našem pořadu Šlágr 5. Takže 17 titulů, 14 vašich. Tak a teď se podívej, jo. Pojďte se podívat, jestli můžu poprosit tadyhle. Hele, podívej se, jenom to také načechrám, proházím to a je to hotový. To je všechno. To je všechno. Zažil jsi to někdy takhle? Ne. Takovýhle kulinářský zážitek. Paráda. Je to pro tebe nový? Super. Hele, pojďme si to naservírovat. Pojďme. Přátelé, kdybyste chtěli, můžete to zaprášit ještě moukou, dolej to více pivem, dolej to vodou. Můžete to samozřejmě i zahustit kůrkou z chleba. Zase to chytne jiný šmak, jo? Ale my to máme opravdu jenom na přírodno. Nedali jsme tam žádnou mouku, nic. Proč? Tak mouka je v knedlíkách, to nám stačí. My to máme opravdu všechno přírodně. Voňavé po houbách, knedlíky voní po slanině a po cibulce, česnek, kmín, no a zelí. To pivečko z toho. Pivo. Takže, přátelé, my si jdeme naservírovat. No a můžete nadat? Nastává nejlepší okamžik dnešního pořadu. Ano, ano, nastává nejlepší okamžik. Budu vám o tom vyprávět. Budeš doma vyprávět? Ne, teď to budu vyprávět divákům. Jo, takhle, ty to budeš vyprávět. Podívej se, ty knedlíčky, jak jsou úplně luxusní. Hele, kolik jich chceš? Jeden, dva? Prosím? Ne, já jsem se blbě zeptal, to je pravda. To je taková jakoby závdavek jenom, jo? Obligátní otázka, dobrý, kolik knedlíčků? Počkej, ještě jeden ti dám, abys neřekl. Tak jenom takhle malinko, jo? Je pravda, že nedávno jsem snědl asi 8. 8? Ke křenovce, ale... Tak to si dá. To bylo taková výjimka. Jo? No. Tak teď tam dáme takhle to zelíčko naše, čerství. Tak, když to takhle navrch dáme. A na to si dáme právě to maso. Hele, kolik ho chceš? Než řeknu stop. Než řeknu stop? Ne, počkej. Dobrý. A umíš to slovo? Stop. Tak, pojď se. Krásný. Přátelé, my máme uvařeno. Tak já moc děkuju. Tohle to je tvoje. Děkuju moc krát. No, úplně takhle. Ty si vem jídlo, já si vemu tvůj titul. Výborně, to je dobrá výměna. Že jo? Já mám doma taky, víš? Moc děkuju, já jsem tě strašně rád poznal. Přátelé, můj první host pořadu Šlágr vařečka Honza. Děkuju, Honziku. Děkuju. Přeju ti dobrou chuť, vám taktéž a krásný zbytek dnešního dne. A objednávejte titanové nádobí v pořadu Šlágr vařečka, protože tohle nádobí Šlágr. To je opravdu Šlágr. A k tomu tenhle ten titul zdarma. Mějte se krásně. Ahoj.